Dobrý den, dámy a pánové, dneska vám ukážu jednoduchý trik, jak udělat automatické dveře. Tak, spočívá to v tom, no jak to říct, prostě je to tak, že ty písty musí být pořád aktivovaný a když na to šlápnete, když to jakoby aktivujete, tak se musí zase deaktivovat, což jsem dřív nevěděl jak, když jsem s redstonem nějak moc neuměl, ale zjistil jsem, že když dáte tu resoutorčku a aktivujete ten blok, na kterým je, tak se deaktivuje. Tím pádem se tohle zase dá zpátky do normálu, deaktivuje se na chvilku. A tady když tak jsou jakoby ty na, prostě když si to vyfotíte, tak to potom můžete dát i do světa normálního, a abyste si to mohli třeba skopírovat a použít. Tak tohle bude z dnešního videa vše, ještě vám ukážu, že to vážně funguje. A potom to, když tak můžete i nějak vydesignovat. To bude už asi z dnešního videa vše. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte zanechat odběr, like a zvoneček. A zatím čus!